Tak co, Ladí, je to dobrý? To měla dvakrát do pusy, teda, že to moc nejde, ale ne na to, ne na první. Respekt, to je ono. Respekt, jako proč to riskovat, proč to riskovat něco, co si... Jo. Ještě nějakou chytneš? Jo. Tak fajn. Jo, ale oni spadly. Ale teď Vem si ji, hele, vem si ji. Chytni ho, Vladíš. Simonce, hele, zkus to, Simonko, si ji vzít, pojď. Musíš se natáhnout pro ní. Chytí obou nám ručičkama, jednou ze zhora, jednou ze spoda. Jednou ze zhora, tak. Přesně. A pořádně pevně. Pořádně chytni. Tak. roztomila. Mami! Tak jí, hele, jí hodit zase do vody. Šup, Stridovi. No. Slunce chytil mý. No ten je krásný, hele. Ten je krásný. Je pěkný. No je zoukej. Chci se taky pohladit? Chci Míša, ani ty na něj. Mám jednou Dobrý? Co? ale pěkně slizkej. No to jo, Víc no. slizkej než tam. Jo, jdeš kapr? Ano. Já. No krásná. Rybíčka. Tak jděte dát do vodičky, ale zase. Šup. Prostě zavstřídíte. Ta by se mi líbila, no, ale to bych měl ty velké. Chudinka rybička, ty Vy dáváte, Tejra. Máš jaké tejra? Jí dá tamhle do vody. Ne, tejra. Chytáme ke Stridovi, hele, Hladiši. Tak já to zkusím z druhé strany. Z strany to bylo lepší, jo? Ty vole. A hovno, vyhli si rukávy a maze, nekecí ty posvícení. Zážitek nemusí být hezký, ale musí být silný. Hladiši, já tě nezadupeš, ty vole. Neříkej mu ty vole. Výborně, Ládíko, můžeš víc do toho bahna. Jsem ti říkala, že máš ty gumovky. Marketko. Simonko, pojď taky, pojď. Nechceš jim to předvít? Ládíko, nemůžeš takhle s ním mrskat, to je zabijete. Blíž. Jdi blíž té vodě, Ládísi. My jsme strašně chtěli, my jsme to nestihli. No. Pospěšte si, ať se neudusí. Udusí se, už tam skáčou. My jsme byli ve vodě, mami. Jdi se na záchod umyt mejdlem, pořádně. Vládičku, jdi se. To asi natočím. Budoucí generace. Budeme na primě.